Mezi obcemi Starý Hrozenkov a Drietoma byla roku 1922 zasazena lípa bratrství. Tento strom tak 100 let slouží jako symbol spolupráce obcí. Jejich zastupitelé se tak sešli, aby na památnou událost zavzpomínali a zároveň zahájili kopaničářské slavnosti. Tak doufám, že tento rok proběhne už v klidu a míru a hlavně ve velkém počtu, protože jak jsme se dívali, i počasí bude přát na to, aby se lidi samozřejmě setkali s přáteli ze slovenské strany, aby se pobavili, zaradovali a pospomínali. Na samotné slavnosti přijel také hejtman Zlínského kraje. Tak jsem tady dneska poprvé a slaví se 100 let od nasazení té lípy. Pan starosta říkal, že je tady po 30. Takže dneska tady jsou milníky a doufám, že lípa poroste, že bude silná, že naše partnerství se Slováky jako s našimi nejbližšími partnery bude jenom zkvétat. Lípa symbolizuje spojení Čechů a Slováků již samotným zasazením. Stojí totiž na místě, kde byl před 100 lety vyvrácen a rozbit hraniční kámen. Tak jak bylo spomenuté před těmi 100 rokmi, tu bylo 2000 lidí, bylo to organizované městními sokolmi a ti lidé přišli z různých žup. Hej, tu přišli všetci peši a i za nepráznivého počasí a byla ta účast tak bohatá. No a dnes se samozřejmě těšíme, že máme tiež bohatou účast. Bohatý byl i kulturní program slavnostního zahájení festivalu, kam přišli zahrát i zaspívat ženský sbor Čečera a dechová hudba Drietomanka společně s dechovou hudbou Hrozenčané.